Série GTA je jedna z nejznámějších herních sérií vůbec. První díl byl vydán v roce 1996 pod ještě jiným jménem, jako 2D hra, ve které jste ujížděli před policií a až o rok později byl předělán na Grand Theft Auto. V roce 2000 vyšel druhý díl, od prvního dílu si přenechal 2D pohled a mírně vylepšil grafiku a v roce 2008 byla hra uvolněna zdarma ke stažení. Pak přišel na řadu třetí díl, který měl poprvé 3D pohled a všechno bylo už živější. Konečně jste si mohli vychutnat jízdu autem, střílení a vlastně skoro všechno. Po třetím díle následovalo GTA Vice City. Poprvé v sérii jste se mohli projet na skútru nebo na motorce. Mohli jste dělat různé úkoly, jako například jezdit na motorce a projíždět checkpointy, nebo postřílet určitý počet gangstrů do vypršení časového limitu. Pokud jste nechtěli ničit lidské životy, ale naopak je zachraňovat, mohli jste si zahrát na záchranáře a vozit zraněné lidi v sanitce do nemocnice. V tomto díle bylo ve městě také více zbraní než ve třetím díle. Mezi nimi byly netradiční zbraně jako motorová pila, kterou když jste použili, měli jste celý monitor na chvíli od krve. Roku 2004 vzniklo GTA San Andreas, které bylo ještě více rozmanitější než GTA Vice City. Ve hře bylo nejvíce dopravních prostředků v celé sérii GTA. Hra nebyla nějak graficky dobrá, ale za to měla mnoho dobrých cheatů, jako Rocketman na jetpack, Hesuan pro zvýšení peněz a zdraví, a tak bych mohl pokračovat klidně dále. Celý příběh se odehrával v Los Santos, San Fierro a Las Venturas, které jsou napodobeniny skutečných měst Los Angeles, San Francisco a Las Vegas. Celou dobu hrajete za Carla Johnsona, přezdívaného CJ. Je to gangster, který se vrací do Los Santos kvůli tomu, že jeho matka byla zavražděna. Takže se vrátí za svou rodinou a pár členy rozpadajícího se gangu Grove Street Families a postupem času zjistí, kdo za vraždou stojí a vrátí sílu svého gangu. Až po 7 letech od třetího dílu vyšel čtvrtý díl. Tento díl měl několik DLC, byl vyvinut na jiném engineu než předchozí díly. Ve hře hrajete za 30letého Srba Nika Delika, který je chudý válečný veterán. Po válce v Jugoslávii přijíždí do Ameriky za lepším životem a taky se pomstí člověku, který ve válce zradil jeho přátelé. Celý příběh se odehrává v Liberty City, což je město udělané podle skutečného města New York. Poté v roce 2013 vyšlo asi nejznámější GTA, a to GTA 5. Konečně vývojáři zapomněli na pochmurnou grafiku. Hra se odehrávala ve stejném městě jako GTA San Andreas, a to v Los Santos. Ve hře jste hráli za tři postavy, Trevora, Michaela a Franklina, což bylo hodně originální. Já doufám, že se video líbilo, pokud ano, můžete dát like a pokud mě chcete více podpořit, tak odebírejte.